Tak asi můžem. Je to hezky vidět. Jo. Tak čus, já jsem Filip Měšťánek. Tady budu mít takovou kratší prezentaci o šifrovaném datasourceu a po mně vlastně tady bude kolega, který bude mít prezentaci o Identity Manageru. Nejdřív, abych se opravil, tak není to jako na webu napsáno šifrovaný datastore, je to šifrovaný datasource. A i šifrovaný datasource není úplně přesně správný pojem, ale je to taky těžko zavádějící, ale to vysvětlím dále v přednášce. Jo, jenom ještě, kdybyste měli nějaké otázky, tady to bylo jako, že fakt nejde vůbec, o čem mluvím, nebo vůbec netušíte, tak se mi dejte rovnou. Tady to bylo jako nějaký hodně technický nebo hodně jako složitější, tak spíš na konci, případně pak jako to můžeme vyřešit nějak potom. Takže o čem vlastně moje prezentace? Ve firmě jsme dělali jeden vlastně projekt a tam jsme měli vlastně za úkol neukládat nikde hesla v plaintextu. A sám jsem se vlastně divil, jaký to je problém. Naše vize byla, že vlastně přijde administrátor, ten nastartuje systém a ten systém se ho nejdřív zeptá na vlastně počáteční heslo, který není nikde uložený. To zadá do toho systému a ten si na základě toho hesla vlastně připojí k šifrovanému úložišti, kde už jsou uložené další hesla, případně nějaké certifikáty a klíče. A celý vlastně problém byl v tom, že my máme například aplikační server na technologii Java, který běží na technologii vlastně JPA, což je ORM mapování. A my ten je definovaný nějakým datasourcem, který právě definuje připojení k té databázi. A tady byl právě problém vytvořit ten datasource dynamicky, nebo případně mu vlastně zadat to heslo dynamicky. Já teda nejdřív v krátkosti řeknu, co je to ten datasource. Nám to je definuje připojení databáze server a je to pouze de facto konfigurace, nějaký interface. Výhodu to má v tom, že my vlastně definujeme nějaký proměný, jakoby kde máme databázy, jaký driver použít, máme, já nevím, třeba MySQL, Postgres a takhle. Máme to v jednom konfiguráku, který my šoupneme tomu aplikačnímu serveru a ten vlastně na základě toho vytvoří ten datasource a na základě toho datasourceu právě generuje připojení k té databázi. Já nevím, jestli jste třeba jenom dělat JDBC s driver managerem, tak je to de facto podobný s tím, že tady to nám jakoby dává dobrou flexibilitu, že my prostě máme jeden soubor, který můžeme jednoduše vyměnit a když třeba napojeme jinou databázi. Takhle vypadá třeba ten datasource, já nevím, jestli to je moc vidět. Tady prostě definujeme připojení, případně nějaký driver. A jestli si můžete všimnout, tady právě rovnou je napsáno heslo a jméno, což je vlastně to uživatele, který se připojuje k té databázi. A takhle se to běžně dělá, a což byl právě problém, protože ten datasource je prostě na té mašině, kde je ten aplikační server a to vlastně dokoliv tam má přístup, tak hnedka zjistí to připojení vlastně k té databázi, může se dostat těm datům. Tomu my jsme prostě chtěli zabránit. Takže jak vlastně udělat tak, aby nikde nebyly vypsány ty hesla v plaintextu? To můžeme udělat buď manuálně. Ten datasource má vlastně metodu getConnection, který zadáme heslo a jméno a heslo vlastně připojení do té databáze a ono nám to vrátí připojení. Jenomže tady je problém, že tady tu metodu vlastně můžeme volat pouze manuálně. Ten aplikáč to prostě nedokáže volat sám, když máme třeba napojený to Java Persistence API, který využívá ten datasource, tak to prostě takhle to nedokáže. Takže jakoby jsme hledali jinou cestu, jak právě jakoby v runtimeu zadat to heslo právě připojení to do toho úložiště nebo do toho repozitáře. Zkoušeli jsme vlastně v runtimeu upravit ten datasource, to znamená vytáhnout si ho a tam jakoby injeknout to heslo. A třeba například my jsme využívali server Wildfly, takže JBoss, tak tam byl průster, že prostě my, když jsme nadspali to heslo, tak ten JBoss si vlastně ukládá ten datasource a takhle všechno to prostě zpět do konfiguráku. Takže stejně, když my jsme tam v runtimeu prostě upravili ten datasource, tak on si to vyplil do konfiguračního souboru, kde to bylo zase nezašifrovaný plaintextový podobě. Takže de facto úplně k ničemu. Další vlastně věc, co nás napadla, tak bylo, co vlastně JBoss nabízí, tak to je, on má nějaký Java vlastně tooly, který nám umožňují zašifrovat to heslo, to znamená, že místo toho, jak tam bylo třeba to heslo root, tak my to projedeme nějakým tím jeho vlastně toolem, on nám to zašifruje, jenomže zase, kdo má přístup k té mašině, tak má přístup k tomu toolu a dokáže si to stejně úplně, jako to bylo zašifrované, co dokáže rozšifrovat. Takže zase úplně k ničemu. Takže my jsme objevili právě jiný způsob, a to je využití login modul,
To je taky interface Java, běžně se to používá pro přihlašování uživatelů. Vlastně ten login modul implementuje autentizaci, může vystavovat právě jméno a heslo pro nějaký zdroj, nemusí to být vyložený uživatel, může to být de facto cokoliv. A nás právě napadlo, jakoby ten data source právě přihlásit pomocí toho login modulu. Tomu se vlastně váže vytvoření security domény, nějaká doména, která je v tom JBossu, a tady ta doména jakoby zapouzdřuje ty login moduly, případně tam se dají dát další věci jako autentizační modul, případně jsou tam nějaký auditní moduly, a my vlastně do tady security domény dáme ten náš login modul a ten právě bude jakoby realizovat to připojení té databázy. To znamená, že administrátor zadá při startu toho serveru zadá nějaký heslo, to my nacpeme do toho login modulu a pak ten data source jakoby využije ten login modul, který ho přihlásí už té databázy. Jo, třeba dobrá věc té security domény je, že my tam můžeme mít víc těch login modulů, využívá se to třeba při uživatelích. Je to taková pipeline, prostě, kde to login, ten modul po modulu, každý to může zamítnout. V našem případě to vůbec není třeba, protože prostě nám stačí k tomu přihlášení pouze jeden. Tak tady to je třeba ukázka konfigurace té security domény zrovna v tom JBossu. Tady právě mu řekneme, jaký data source, vlastně to je ten... To je vlastně ten subject, který se bude přihlašovat, v našem případě ten data source, a tady mu vlastně řekneme tu třídu, která implementuje ten interface login modul. Upravíme pak ten data source, že on, jak tady bylo předtím napsaný vlastně to jméno a heslo, tak mu právě řekneme, hele, používej tady tu doménu. A on v případě, když se bude chtít právě přihlašovat, tak využije tady tu doménu a v té doméně právě víme, že je ten login modul, který ho právě přihlásí pak k té databázi. Ano? Prosím? No to už de facto záží na vás, jak se tam držíte v tom přihlašovacím modulu. No ne, jakoby ta vazba, nevím, jestli to není technická otázka, spíš nakonec, jakoby ta vazba mezi tou security doménou a tím, když tam budou nějaký transakce nebo nějaký operace, že jo, oproti té databázi, že jo, tak to vytvoří jakoby persistentní spojení, jak tam zadá ten admin na začátku, prostě tohle slovo, ten login modul. Ne, jakoby... Já tak nevím, jestli pořádně to chápu, ale jakoby ten, vlastně ten login modul je zavolaný pokaždý, když se jakoby snaží se vytvořit nový připojení k databázi. Jasně, to znamená, že někde to tam stejně musí v paměti být. Jo, to musí. A to tam zadá jenom při startu toho serveru. Jo, jasný. Ono jakoby, jinak by to ani pořádně nešlo. Ale je to tak. A pak jakoby neřídí se jedno spojení, ale je to vlastně při každém dotazu vlastně na získání spojení a drží si to jakoby ten login modul si to drží sám sobě. Takže tak by na nás, jak to uděláme, ale de facto ano, drží se to tam v paměti. Prosím? Ten login modul vloženě session nemá. Ten právě jakoby tomu přijde prostě dotaz, hele, přihlašně, on ani neví, kam vlastně přihlašuje, a on pouze jakoby na základě nějakých metod interfejsu, který vlastně implementuje, tak on na základě toho vystaví to jméno a to heslo. Ale jakoby vloženě session to být nemusí. A tady právě jakoby, jsem udělal průběh, co se vlastně děje, když teda my například v tom aplikačním serveru, já nevím, chceme si vytáhnout entitu, takže aplikační server si požádá právě o to spojení, ten data source. Ten data source právě přes ten login modul zavolá, aby ho přihlásil. Ten login modul právě vystaví to heslo do toho repozitáře a na základě toho je navráceno spojení. Jinak tady ta šipka jakoby vede přes to jenom. Pro znázornění jsem to udělal jako přímo z toho repozitáře právě do toho aplikačního serveru. A to je takhle za mě všechno. Tak jestli máte ještě nějaký dotazy? Jakoby ten data source? A to otázka, jak bys tam jakoby nadspal do té paměti, nebo já si to nemůžu představit, jakoby, že by se to... Jo. Jasně, ale vy třeba spustíte aplikační server a musíte mu dát nějaký odkaz na ten teda data source. A ten data source pak jakoby stejně musíte sestavit tím pádem, nebo... No a to tam dostanete jak? Jo, takhle.
tak teoreticky by to taky šlo. A zase jakoby to vyžaduje ten impuls, no. Ale jo, de facto by to šlo. Jinak samozřejmě, já jsem tam neuváděl, ale jako aby tady to bylo vůbec ničemu, tak prostě musíme mít i šifrovaný, já nevím, použití SSL, právě připojení k té databázi, jo, ale to už je asi další věc konfigurace. Jasný, jasný. Tady se podíváme třeba do těch, já nevím, jestli tam teda vidíte. Jestli je tam vlastně možnost, jasně, username je tam. No, jakoby de facto. Když ho takhle zadám, tam přijde mi vrátí vlastně nějaký přihlašovací okno. Ten login modul de facto, to takhle úplně není, ten login modul, to je prostě, to si můžeme implementovat, jak chceme. To je nějaký interface a my vlastně, kdybyste prostě věděl, že to bude tady ten uživatel, tak si to můžete do toho kódu jakoby přímo prostě nadatlit. A jakoby my si právě implementujeme prostě ten login modul sami a ty jsou tady proměnný, které se můžou jmenovat jakkoliv. Jasně. To je o tom v podstatě, abychom uměli vyřešit i něco takového, že ten uživatel má určité práva. Jo. Se nebudu ptát na každý dotaz pomocí hudby. Jo, jasný. Jako jde o vlastně právomocí a uživatelské role. Jo. Tak jestli to je vše, tak já předám slovo kolegovi. Tak, já si to tady zatím připravím. Jo. Jasně. Tak. Abych se představil, Honza Effenberger, pracuji od Cool Solutions jako vývojář. Doufám, že mi tady nesežeru všichni zaživa jako Java vývojář. Dnešní vlastně přednáška pokračování bude o identity managementu, ale nebude to úplně o takových, řekněme, technických detailech. Bude to spíš o takových myšlenkách, principech a tak dále, jak by identity management v podstatě měl fungovat. Ten důvod, proč to bude koncipovaný takhle, mám vysvětlit za chviličku. Ještě abych se představil dál, tak kromě toho jména, který tam vidíte, a té pozice, tak jsem vášnivý fotograf, nadšenec do letectví, akrobatických skupin a tak dále, a tak dále. Proč to říkám? Protože všechno tohleto tvoří moji identitu. A tahle ta identita, nebo o identitách vlastně bude celá ta přednáška. Tak. Nějakým způsobem obsah, povíme si něco o identity managementu, jeho principech, napojení na různé systémy, jak je možné napojit koncový systém a tak dál. Pak budu pokračovat vlastně, jak si vytvořit vlastní identity management, nebo respektive identity manager. Ukázka Check IDM a nějaký další open source IDMka pak ukážu. Tak, teď mám v podstatě na vás otázku. Jak si představíte identity management? Proč se ptám? Chodí k nám spousta lidí na pracovní pohovory a první otázka, která vždycky padne, klasicky, co si o nás zjistili, co o nás víte? Tak dobře, no, když budu hodně optimistický, tak půlka z nich odpoví, no, děláte identity management. Tak jako celý nadšený. No a co si pod tím představíte? A za celou tu dobu, co jsem byl na těch pohovorech, tak jsem slyšel tak 2-3 otázky, které by zhruba odpovídaly. Z toho mi v podstatě vyplynulo, že nikdo vlastně neví, co to ten identity management je, i když se s ním v podstatě setkal na denní bázi, ani o tom vlastně nevěděl. Tak se vrátím zpátky k té otázce, co si představíte pod tím identity managementem? Jestli k tomu dokáže někdo něco říct? Částečně. A slouží to k nějakému zjednodušení
manipulace s těma identitama, který má každá ta lidská osoba. Tak. V podstatě je hodně zjednodušený, ale je to správa účtů na systémech, správa uživatelů na různých systémech, autorizace, autentizace, což je právě to SSOčko. A tohle to všechno je vlastně identity management. Dá se to ještě trošičku počeštit jako správa životního cyklu identit. Jde o to, že v podstatě to nejdůležitější na té správě je právě ten životní cyklus. Tak. V podstatě to, proč jsem říkal, že se s tím lidé setkávají dnes a denně, ani o tom neví, tak předpokládám, všichni se tady z ČVUT, tak vám tady ukážu jedno krásný IDMko. A tohle je konkrétně můj profil, do kterého mám jako student normálně přístup. To znamená, všichni ty lidi, kteří k nám chodí, co jsou většinou studenti ČVUT, tak se s tím IDMkem potkají a oni o tom vůbec neví. Jo. Když se podíváte, tak je tady spousta zajímavých věcí. Původně jsem vám teda chtěl ukázat i nějakým způsobem žádost o role. Role vysvětlím za chviličku. Chtěl jsem vám tam ukázat žádost o role pro děkana, nicméně to bohužel není dostupná v tuto chvíli, takže to vám neukážu. Nicméně IDMko jako takový si musí pamatovat všechny informace v podstatě o vás, nebo respektive musí mít možnost je zjistit, pokud je nemá u sebe. No, tady v tom případě jsou to právě role a nějaké osobní informace. Teď tam mám spojení, takže nic. Ale vrátíme se k té prezentaci. Tak. A teďka nějaký krásný příklad toho, jak ten identity management funguje. Tak představte si nějakou nemocnici českou. Máte tam kolik? Několik tisíc lidí. V podstatě všichni primáři, lékaři, sestry, uklízečky, je to fakultní nemocnice, takže studenti. Kromě toho jsou tam i pacienti, ale jejich životní cyklus řídí ty doktoři, takže ty tam počítat nebudem. Tak a teďka si představte, že máte typicky v nemocnici desítky různých systémů. Active Directory, překvapivě zajímavé dost často, LDAP, nějaký Office 365 dost často bývá, pak tam bývá nějaký e-maily, Communicate, nějaký Linuxový servery, FTPka a tak dál. No a teďka, když řekněme, že tam bude třeba 4000 lidí, kteří jsou zaměstnanci. Jo, což znamená, mají smlouvu s tou nemocnicí a jsou v personálním systému. To bude důležitá poznámka později. Tak, a teďka průměrná fluktuace těch lidí bude 1% za měsíc. Ze 4040. Dobře. Co to znamená? No, tak ty uživatelé by logicky měli mít přístup do domény. Měli by mít, pokud to nejsou uklízečky, tak by měli mít asi nějaký e-mail, že? Nějaký FTPko a tak dál. A teďka si představte, že jste ten administrátor, který sedí v té nemocnici. A teď vám měsíčně přijde 40 lidí, že chtějí zřídit přístup někam. A teďka vy zjistíte, vy jste ten a ten, dobře, máte mi přístup, jo, dobrý, tady mi to podepište, ještě vám vytvořím tamhle, tady máte heslo. No, dobře, dá se to. Tak a teďka těch 40 lidí, kdyby tam nastupovali furt noví, tak by se nám tam vlastně nakupili, takže několik jich musí odejít. A teďka, nevím jak vy, ale já nemám iluze o tom, že by to kdokoliv říkal, že někdo skončí. To se asi jako málo kdy stane. To znamená, na těch, řekněme, desítkách systémů
budete mít co měsíc 40 mrtvých účtů. Tak jako to už trošičku je bezpečnostní díra, že jo, přece jenom. To už jako by se mělo nějakým způsobem řešit. No, a teďka, co s tím? Představte si nějakou černou krabičku, koukám, tady jich je spousta, ale žádná z nich to není. Taková malinká krabička. Napojíte do ní personální systém. No, teď se mi najednou teď začnou objevovat uživatelé, kteří nastoupí, kteří odejdou. Najednou tady mám ty informace. Tak co s nima? Tak napojím další systémy a budu to propagovat dál. No, dobře, tak nějakým způsobem by to asi šlo, ještě k tomu potřeba zabalit nějaký procesy, role a tak dále. A najednou ta černá krabička, zjistíte, že je to vlastně identity management. Nic jiného. Tak. Jaký má teda identity management využití? V podstatě centralizace informací o uživateli. Ten účet, nebo respektive informace o uživateli, se právě načtou do identity manageru, nějakým způsobem se zprocesují na základě procesů. Může to být, jo, nastoupil, je lékař, má mít tyhle role a tak dál. Prostě nějaká logika tam být musí. S tím souvisí právě ta správa účtu na systémech, že řeknu, ten člověk může mít ten účet na tom systému tehdy a tehdy a nikdy jindy. Pokud to tam má, je to chyba, v podstatě budu to reportovat jako bezpečnostní incident. Tak a to souvisí s tou zprávou oprávnění. Tak a teďka k tomu pojmu, co je to vlastně identity manager. V podstatě výklad toho se docela liší. Někdo říká, že to je prostě opravdu jenom ta černá krabička. Což není špatně, ale za ten identity manager se dá v podstatě považovat cokoliv, co nějakým způsobem řídí ten životní cyklus identity. Což znamená, může to být x skriptů splácených dohromady, může to být nějaký proprietární software, může to být prostě nějaký open source IDMko. Všechno to bude identity manager. V podstatě z praxe, když je v nějaký instituci, ve škole, nemocnici, kdekoliv, více jak 500 lidí, tak na to, aby nebylo co jeden uživatel, to jeden správce, tak v podstatě to IDMko už je nutnost nějakým způsobem zavíst. Když je jich míň, tak klidně stačí nějakých pár skriptů, který prostě hlídají, kdy ten člověk skončí a tak dál. Dá se to nějakým způsobem hlídat. Tak, teď nějakým základním principům identity managementu. V podstatě ten úplný základ, na kterém to IDMko v podstatě stojí a padá, tak jsou tady první tři. Role-based access control, provisioning a workflow. To ostatní to jsou takové doplňky, které, když tak řeknu, má většina identity managerů, ale bez toho by se to taky obeslo. Tak, teď k těm rolím. Role je v podstatě, není nic jiného než oprávnění. Což znamená, já mám roli bezpečnostní manažer, což znamená, mám oprávnění k tomu koukat na všechny systémy, kdo tam co má za přístup a nějakým způsobem schvaluju přístupy další a tak dál. Je to oprávnění. Tak, pak tady mám teda příklad pro primáře. Zase, když se vrátíme k té nemocnici. Ten primář, většinou chtějí tam chodit na obědy, tak má roli obědy, která ho opravňuje k tomu, že má účet na systému, vlastně ke kterému byla vydána karta. A není to nic jiného, než že je tam, že v tom systému zapsaný, jo, tenhle ten člověk s tímhletím osobním číslem má tuhletu kartu.
Jo, a tenhle ten záznam je vlastně role. Jo, když to bude ten primář, tak asi ten dodavatel toho softwaru bude chtít vidět, že je to právě ten primář, aby tím kuchařkám tam rozsvítil to červený světýlko, že mají vždycky víc masa. Nicméně v podstatě ten základ je stejný. Prostě jsou tam nějaké atributy. To samý pro věz, dobře, dostává se do nemocnice, jak potřebuje mít na tu samou kartu, bude mu umožněn vjezd do areálu. Tak. Ty role, protože je to taková, jako, abych to řekl, abstraktní věc, tak nám umožňují to, že se můžou skládat, můžou se nějakým způsobem doplňovat, je se s nimi v podstatě dělat skoro cokoliv. A tady u toho primáře, tak vidíme, že má tu roli primář a ta zase obsahuje roli lékař, protože primář může být vždycky jenom lékař. To znamená, bude mít všechny oprávnění, co má lékař, plus ty, co má primář. To je asi celkem jasný. To samý se zaměstnancem. Každý zaměstnanec bude mít, já nevím, Active Directory e-mail, tak dostane roli zaměstnanec, protože má pracovní úvazek a tak dál. Tak. A pak je tam třeba sestra, která bude mít roli sestra a my můžeme u těch rolí i definovat výlučnost. Pokud má roli sestra, tak nemůže mít už lékař, natož primář. To prostě nejde. Když už je tam jednou zaměstnaná jako sestra, tak pak se musí zrušit původní úvazek a novej vlastně jako doktor, pokud se naučí. Tak, to je ohledně těch rolí. Teď další věc, na který celý IDM stojí, padá, tak je provisioning. Ten provisioning neznamená nic jiného, než propagace informací o identitách na koncové systémy. V podstatě jsou dva takový, jeden framework a jedna taková myšlenka. Ten framework, o tom budu mluvit dál, v podstatě je to framework, který rozhraní, v podstatě nic jiného, než rozhraní to není, se kterým přišel Sun Microsystem a definoval tam, který metody jsou v podstatě potřeba pro to, abychom mohli spravovat účty na systému a mohli podle nich vytvářet konektory. V podstatě není to nic jiného, než to, že musím nějakým způsobem ten účet dostat, to znamená nějaký get user, musím ho umět vytvořit, to znamená nějaký create user, update user na aktualizaci a poslední věc, která je taková záludná, tak je vlastně list all, která mi vrátí všechny účty, abych si to nějakým způsobem mohl zkontrolovat. Ten framework definuje i několik dalších metod, jako je synchronizace a v podstatě nějaký obecný objekt a tak dál, ale to v podstatě pro identity nemá až tak úplně význam, nicméně v identity manageri to dost často využívají. A teď k té myšlence. To je virtuální systém. Jde o to, že ne všechny systémy poskytují nějaké API, ať už webové služby, ať už databázy, cokoliv. A takovýhle systém je dost obtížný pak napojit. Když k němu nemáte rozhraní, tak to je těžko. Že? Nicméně to rozhraní může být i vlastně ten člověk. Proč ne? To znamená, ten virtuální systém, no, ta myšlenka toho virtuálního systému tkví v tom, že tomu administrátorovi, který má na starosti ten systém, vytvořím úkol, založ mi účet pro tohohle zaměstnance, všechno se mu tam vypíše, potom, co on většinou odklikne, jo, splnil jsem, máme zavidováno, že na tom systému je to takhle. To znamená, IDMko si nějakým způsobem drží informaci, co tam má být uvedeno pro nějaké audity a tak dál. V podstatě není to žádný framework, je to opravdu jenom taková myšlenka, kterou si vlastně každý identity manager implementuje po svým. Je v tom trošičku zmatek, nicméně je to docela zajímavá věc i v případě, že
napojení toho systému je strašně drahý. Když prostě jdete někam, chcete tam vytvořit, nebo chcete tam nasadit IDM-ko a zjistíte, jako, co všechno za systém byste tam museli napojit, co všechno by to znamenalo za konektory. Zjistíte, jo, tak tam vytvoříme virtuální a časem ty konektory vytvoříme. Tak, a teď ohledně workflow. Není to nic jiného než procesy. V podstatě drtí většině personální procesy. No, jak už jsem říkal, nastoupí zaměstnanec, dostane tyhle ty role, notifikuje se jeho vedoucí, že mu přišel zaměstnanec, přidá se mu nějaký přístup, že má mít přístup do těchto budov podle toho, že pracuje na této klinice. No, v podstatě není to nic jiného, než v podstatě postupy, jak pracovat se změnou, kterou najdu na systému. A to je, si myslím, asi to nejhlavnější, co IDM-ko dělá IDM-kem. Ty procesy. Bez toho by to nějakým způsobem fungovalo, ale nebylo by to ono. A co tady mám uvedený dál, tak v podstatě nějakým způsobem by měla být v IDM-ku i samoobsluha, což znamená reset hesla nebo změna hesla na systémech. Protože jenom ty systémy mám napojený, tak jeden bod, ze kterého si změním heslo po všech systémech a dál se o to nestarám. Typický příklad. Nějakým způsobem by tam měl být i audit, co se kde změnilo a tak dál. Je to z toho důvodu, že IDM-ko je v podstatě pro všechny ty systémy na jednu autoritou. To znamená, ty změny, když od něj chodí, tak musí být zaznamenáno, proč vůbec od něj přišly. Logický. Samý ty reporty. A pak existuje spousta funkcí, které by tam mohly být v IDM-ku, jsou, nejsou a tak dál. To už se liší IDM-ko od IDM-ka. Tak. Teďka k tomu, když si chcete vytvořit vlastní IDM-ko, tak jak jsem říkal, první možnost, všechno si naskriptovat. Tak jako dá se, že jo? Proč ne? Nicméně, pokud budete dělat něco většího, tak bych velice doporučil, jakým způsobem využívat tyhle ty věci. Aplikační server, ten je jasný, ten tady neuvádím pro nějakou jako úplnost. Workflow engine, jak jsem říkal, všechno na tom stojí a padá. Prostě něco takového tam být musí. Dost často se využívá Activity, využívá to, tuším i OpenIDM a tak dál. My vlastně v CheckIDM využíváme JBPM, byť je to už trošku starší technologie, nicméně stále funkční. Tak a poslední věc je ten Identity Connector Framework, který je právě super v tom, že všechny IDM, které tady jsou, tak oni jsou open source a všechny implementují stejný interface. To znamená, my jako CheckIDM můžeme klidně použít konektor, který napsali v midpointu. Tak jako super, jo. Protože v midpoint mají třeba spoustu konektorů k Microsoftu, Office 365, takovýhle věcí. OpenICF, ForgeRock, tak ty mají zase spoustu věcí ohledně Linuxu, Solaris, JDBC, jako databáze. I soubory tam jsou, XML-ka, CSVčka a tak dál. To znamená, spoustu standardních systémů je možný napojit už jenom tím, že si člověk stáhne ten konektor. Jednoduše. Nic na tom není. A v podstatě máme napojený třeba i Alfresco, jako Oracle Siebel, takovýhle věci. Takže v podstatě všechno jde, všechno, co má API. Dokonce máme napojený systémy, které API nemají právě. A je to trošku náročný, nicméně o tom moc mluvit nemůžu. Tak. A teďka k IDM-ku. Protože, jak jsem psal, když chcete začít něco dělat, tak proč nevyužít něco, co už je? Tak u nás pánové Zdeněk Burda, Lukáš Cirkva, Honza Gregor, nevím, možná někteří z vás budou znát, když už ne přesně osobně, tak určitě nějaký news community určitě budete znát. Tyhle ty se v roce
2009 rozhodli, že vytvoří vlastní IDMko. Prostě proto, že od roku 2004, tuším, dělali se sanovským IDMkem a nějakým způsobem věděli, jak to funguje, a vůbec jim to nevyhovovalo. Tak prostě řekli, a dost, uděláme si vlastní. Takže v roce 2009 začal vývoj a je to vlastně v roce 2014 vydaný jako open source s licencí LGPL. Proč to tak dlouho trvalo? V podstatě byly to nějakým způsobem dohady, jestli to vydat otevřeně nebo ne, nicméně Buda si prosadil svou a myslím si, že je to jenom dobře. A je to vydaný jako open source, to znamená, můžete klidně přispívat, jak chcete. Není tak, jsou omezený. Můžete s tím dělat cokoliv. Případně, kdybyste to chtěli rozšiřovat, klidně můžete přijít k nám, klidně můžete spolupracovat. Vůbec se tomu nebráníme. Co tam využíváme, tak jako aplikáč je tam JBoss v tuhle tu chvíli. Využívá nějaký JSF-ko, Beanshell, Hibernate, JBPM, jak už jsem říkal. A celý to běží na MySQLce nebo Postgre. Takže relativně nenáročný. Někdo by řekl, že náročný, nicméně po tom, co jsem viděl oráklovský ASB, tak si myslím, že je to nenáročný software. Tak, to by bylo k tomuhle. Teďka nějaké představení. Teďka vám ukážu v podstatě IDMko jako takový. Takže. Check IDM. Tak, mi to teďka odhlásí určitě. Jasně. Teď to bude asi chviličku trvá, protože ten notebook už není úplně na to stavěný. Tak, já to trošku zvětším. Tak, tohle je v podstatě Check IDM. Tohle je zrovna administrace. Nicméně to nejdůležitější na IDMku jsou ty uživatelé. Těch je tady pár, je to testovací databáze. A asi nejzásadnější bude editace těch uživatelů. Kde vám nějakým způsobem ukážu, jak se IDMko chová, jak pracuje, tak dále. Tady můžeme vidět právě nějaký standardní informace o uživateli, jméno, příjmení, login, takovýhle věci, jakýho má vedoucího, nepodstatné věci, myslím, v tuhle chvíli. A to, co je důležitý, tak jsou role. Teď v tuhle tu chvíli má nastavenou roli koncový systém, říkáme to testovací, takže trošku nevypovídající, nicméně tam i personální systém uživatele. Z toho systému byl načtený, to znamená, má roli, protože tam je, má tu roli přidělenou, aby bylo nějakým svém vyřešený mapování na ten účet. A má tady ten koncový systém, což může reprezentovat, říkám, Active Directory, LDAP, cokoliv. Tak a teďka se podíváme. Tady máme vlastně načtený informace o tom uživateli z těch koncových systémů. V tuhle chvíli protýkám, je to jenom databáze, což znamená nic zázračného. Ale člověku jenom přiřadíme roli a jednou se mu tam vytvoří účet. Vytvoří se mu podle nějakých pravidel, že tam má mít účet, vytvoří se mu, vygeneruje se mu heslo, teď se mu zrovna nějakým způsobem vytvoří login, pokud je odlišný. Doplní se tam prostě spousta atributů, který má mít a tak dál. Tak, to znamená, já vám tady klidně ukážu. Když vyhledám nějakou roli, tak, říkám, chviličku to trvá. No, to jsou nějaké testovací role. Tak, teď tady má tu roli a jakmile bych ho uložil, tak v tu chvíli už mu to začíná vytvářet účet.
Tak, tohle to je GUI. Ale ty samé akce se dají volat z těch workflow. To znamená, můžu si to nějakým způsobem všechno popsat, co chci udělat, když tam ten účet je, když tam ten účet není a tak dál. Tak. To je takový jako lehký úvod o tom, jak to zhruba vypadá, jak to zhruba funguje. Je tady spousta dalších záložek, v podstatě nějaký úkoly, to nikoho nezajímá teďka, role, editace rolí, kam vůbec se můžu napojit na systémy, editace nějaký workflow a reporty jsou právě důležitý, politiky, na základě jakých politik se má vygenerovat to heslo na koncový systém, nějaký konfigurace, status a tak dále. V podstatě z toho hlediska IDMka GUI nějaký klikátko, ale reprezentuje to, co to všechno zhruba umí a umí toho ještě daleko víc. Tak se vrátím na zpátky k té prezentaci. Tak. To, jo. Pak prostě říkám, CheckADM je open source. Jsou tady i v podstatě tři další, které se dají nějakým způsobem využít. Když chcete něco udělat, od Midpointu Evolveum, ForgeRock, OpenEDM a od Apache Syncope. Konkrétně porovnání tady asi jako nebudu zmiňovat z toho důvodu, že to porovnání je vytvořené někým a je tam porovnání ještě i s nějakým proprietárním softwarem. V podstatě tady je na to odkaz. Tady je z toho screenshot. Logicky zelená znamená, že je to v tom nejlepší, červená, že je to v tom nejhorší. Jasně. Ty slidy pak budou na webu. Tak a kontrolní otázka. Vy si myslíte, že je CheckADM? Tak, já to vrátím zpátky. Je to porovnání, který vytvářel Midpoint, což znamená, to zelený je jejich Evolveum, překvapivě. A CheckADM je tady v tuhle tu chvíli. Nicméně člověk, když se na to podívá, nechci to nějak hanit, ale jsou tam nepřesnosti. Takže prosím, berete to s rezervou. Chtělo by to drobnou korekci, nicméně je to jejich porovnání. A jak píšou, jejich metodika je určitě správná. Tak. Ať se zeptám, jestli k tomu máte někdo nějaký dotazy, otázky. Povídejte. Tak, záleží nejenom na uživatelích, ale i na systémech, který se tím mají spravovat. Takový typický příklad, který máme, tak je zhruba 5 systémů a na něm stovky uživatelů. To je v podstatě takový jako nejběžnější použití IDMka. Nicméně v podstatě máme jak takhle, řekněme menší použití, tak máme i použití, kde jsou statisíce uživatelů. Statisíce uživatelů a desítky systémů napojených. Takže v podstatě ten rozsah, když tak řeknu, kde je to použitelný, je obrovský. Nicméně se ptáte vysloveně na to, kdy začínat využít IDMko, jednoduchá odpověď. Ve chvíli, kdy už to ten administrátor prostě nestíhá, tak už je pozdě. Tak já myslím, že jsem to odpověděl takhle. Tak ještě, no. Ještě někdo otázky? Já s klientama, nevím, jste zmiňovali nějaký ty moduly, ale z pohledu takových těch nejběžnějších, já nevím, pracovní stanice, Linux, Windows a tak dále. Tak,
Co se týká Windowsů, tak v podstatě, co máme u zákazníků nejčastěji, tak je v podstatě doména, což znamená, oni tam můžeme tam spravovat úplně cokoliv. Znamená, my tam můžeme tam spravovat i právě ty počítače, i ty účty, pro které vás tam přihlašujou, a oni se tam přihlašujou právě vůči doméně. Co se týká Linuxů, tak to právě souvisí s tím Connector frameworkem, že my jsme vlastně vytvořili univerzální SSHčkový konektor, kterým v podstatě, nebo který spouští skripty na jakýkoliv mašině, která má SSHčko. To znamená cokoliv. Tak. Nějakých těch, já nevím, Oracle a tyhle ty další, tak pokud to bude z pohledu zprávy Oracle, tak tam prerekvizita teda bude tam univerzální SSHčko, pokud to poběží třeba nad nějakým Linuxem. A co tam bude k tomu Oracle ještě navíc jako prerekvizita? Teď úplně asi nevím, jestli chápu. Jestli chcete napojit... ...databázových uživatelů a takové věci? Jo, tak záleží na tom, jestli ten Oracle má vysloveně nějaký svoje API, který to umožní. Pokud jo, tak je asi nejjednodušší vytvořit konektor, ale mám takový pocit, že pro Oracle databázy existuje dokonce. Že proto existuje konektor, protože... Pro rekvizity, jako, co tam musím narvat na ten cílový server, jako nic. Všechno, aby to fungovalo. Stačí tam jenom to univerzální SSHčko? Pokud je proto ten konektor, tak tam nemusí být ani ten SSHčkový konektor. Stačí si nainstalovat KDM-ku, ten konektor, který je k dispozici, a to je všechno, nic víc. Žádným způsobem se nemění ten systém. A ty konektory máte v jaký formě, nebo co to je za... Jsou nějaký pluginy, nebo? To jsou klasický Jarka. To jsem možná neřekl. Všechny ty IDMka, které jsou, to je jaký zvláštní, ale je to tak, tak všechny ty IDMka, které jsou, tak jsou napsané v Javě. Jsou open source. Jsou open source a všechny jsou napsané v Javě. Taková zvláštní kombinace, ale... Já jako tu Javu neznám, takže... Jasně. Snažím. Jo. Tak. Ještě někdo nějaké otázky? Pro zakládání účtu v Active Directory, která to používá, co? Pro Active Directory, tak tam je... Jsou dvě možnosti. Midpoint má PowerShell konektor, což znamená, zavolá se prostě PowerShell a založí se. A my používáme nejčastěji Active Directory konektor, který má v podstatě dvě části. Jedna část je přímo na serveru s IDMkem, která vzdáleně volá v podstatě remote konektor, který je na jakýkoliv pracovní stanici, která je v doméně. Protože volá přímo zase PowerShell. Jo. Takže v podstatě, nebo respektive PowerShell volá prostě nativní volání Windowsu a zakládá tam takhle uživatele. To znamená, napojení Active Directory do IDMK je otázka, pokud vstupuju podle návodu, tak 4 hodiny maximálně. A to nejvíc na tom zaberou práva uživatele, pod kterým se tam připojuju. Nic jiného. Takže relativně jednoduchý. Já doplním, myslím, že ten AD konektor, ten jakoby klasický, že volá, myslím, že jakoby LDAP. Má jako LDAP modify a takovýhle ty příkazy, že to jde přes ten protokol. Volá ještě něco navíc právě. No. Ale vlastně pro vás... Protože tam nemůže reset hesla, nebo změnu hesla. A pro vás, jako když jsem se... Dá se zprovozit jakoby i ten LDAPový přístup, ale... Jo. No. A že pro vás de facto, když byste chtěl nainstalovat, tak to jde o to jenom prdnout si prostě jarko do toho IDMka a jenom nastavit nějakou konfiguraci. Plus tak. Pak případně procesy a takové další věci. No. A to už je vedle. Existuje nějaký API, který by naopak umožňoval nějakého externího systému to spát, který do toho IDMka? Tak, my tam v CheckIDM máme nějakým způsobem základní webové služby, které to umožňují. Co se týká OpenIDMK a Evolve od Midpointu, tak tam si nejsem jistý, si přiznám. Nicméně podle toho jejich porovnání by to měli podporovat. takže jako ty možnosti jsou.
zase, když doplním z praxe, nejklasičtější způsob, jak získávat informace z personálních systémů, tak je napojení databáze personálního systému a načtení prostě všech informací o tom zaměstnanci, který nastoupí. Ještě teda taková komplikace. S chovou okolností jsme IDMko dvakrát odpískali. Jak to vypadá, co se týče toho, že nemáte všechno v personálním systému? To znamená, vy se dozvíte, že vám nastoupí člověk, který z personálního systému vám přijde třeba 14 dní poté. Jako, plus ještě teda s tím souvisí ještě druhá část otázky. A to sice máte nějaký systémy třeba, které jsou, já nechci říct úplně externí, ale jsou tak jako napůl, někde na rozhraní mezi prostě tou organizací a prostě venkem. Nemyslím pro externí jakoby nějaký uživatele, ale z pohledu jakoby třeba správy, že to je prostě tak napůl, jo, nebo se o to nějak částečně stará dodavatel. Jak vypadá provazba při zakládání účtů, když by nějakým způsobem se to nezakládalo přes to IDM, jde o tu zpětnou vazbu z toho IDM, jako narážím na ten auditní modul. Mm-hmm. To znamená, že jste dotáhli informace z toho, co tam kdo napáchal, jako přímo. Chápu. Můžete obět, no. Jo, tak. Co se týká té první části, jak založit uživatele dřív, než ho založili v tom personálním systému. Když to nasazujeme, tak říkáme, musíte to dodržet. Nicméně, pak ještě dodáváme druhou věc. Když toho uživatele potřebujete, tak ho můžete tady naklikat, takhle, vyplní se mu tam jméno, příjmení, tyhle ty informace, přidají se mu role, který má mít. A potom, když se načítají data z personálního systému, tak na základě korelace se zjistí, jo, má osobní číslo tohle a tohle, tak to bude tenhle ten člověk. Šup, spáruju a je to tenhle ten člověk. A v auditním logu se to pak projeví tak, že prostě identita byla založena tímhletím člověkem a za 14 dní bylo spárováno s tímhletím účtem, že tam byl nalezen. To je za předpokladu, že máte to číslo, že jo? Ale většinou to je tak, že prostě přijde člověk. Tak. VIP člověk a prostě nedostanete k němu nic. V podstatě strany, když se rozvíjete jméno. Jo. Pokud je to vysloveně takhle a není možná ta korelace s tím účtem, tak pak je možnost ten účet připárovat ručně. Jo, to znamená, je to ruční zpráva, hold, založil jsem ho ručně, musím ručně to tam připárovat. Nicméně, i když se tam založí ručně, tak se na něj vztahují zase všechny ty procesy. Jo, to znamená... Jak to řeší ten konflikt, protože z mého pohledu z personálního systému musí přijít jako nově založený člověk a založí ho prostě třeba s nějakým inkrementem plus jedna. Jasně. Je to procesní problém, ale setkáváme se s ním hodně často, to je pravda. To je dost častá věc. Nicméně, pokud to je tak, že se tam založí třeba, že ho tam založí i s tím osobním číslem, ale třeba blbý, jo, že se to prostě nespáruje, tak pak ty procesy zafungují, co znamená... Prosím? Je možný tu identitu nějak zmeržovat v tomhle případě? V tomhletom případě vyslovně zmeržovat to nejde, nicméně je možný přelinkovat ten původní vytvořený účet k nový identitě. Jo, prostě je možný se s tím jakkoliv hrát, jo, ale vyslovně jako merge prostě dvou identit nedává ani z pohledu IDM smysl. Jo, jo, jo. Na to znovu vypořit. Jasně. Tak a teďka jsem zapomněl tu druhou otázku. To byly ty ostatní systémy pro dodavatele, něco takového. No. Takže tam dělají jako natvrdo, jo, jako z pohledu toho, jak se to projeví, jo, protože to není z personálního systému, to je prostě přímo, že admin, který něco řeší, tak tam prostě rychle něco naflikuje. Jo. Z tohohle hlediska je to vlastně to samé jako ten personální systém. Zase se načítají o tomhle informace a párujou se ty účty. Jo, to znamená, když třeba mi tam někdo na tom koncovém systému ručně vytvoří ten účet, jo, s nějakým osobním číslem, respektive s nějakým identifikátorem, a
na základě korelace zjistím, že ten účet už tam má být, jo, protože nastoupil ten člověk, tak mi to spánuje s tím účtem, který už tam byl vytvořený. Jo. To je standardní proces, který se takhle řeší. Jo. Já nevím, jestli to byla přesně ta otázka. Ale jestli tam je nějaká v podstatě možnost v rámci těch auditních modulů, vlastně, že tam vyskočí prostě nějaký dashboard nebo něco, prostě tady mi přibyly nějaký účty prostě jo. V podstatě de facto. Jo, no. Jasně. Jak hlásit bezpečnostní incident v podstatě, no. Že to tam někdo no. Udělal. To je otázka v podstatě synchronizace, rekonciliace systému. Abych to vysvětlil, rekonciliace systému znamená to, že se načtou všechny účty, které tam jsou, načtou se z toho koncového systému. Z IDM se načtou všechny účty, které tam mají být, porovná se to. A teďka mi z toho vypadne prostě množinově, co tam má být, co tam nemá být. A tenhle ten report se pak objeví vlastně v auditních informacech. Tyhle ty účty tam prostě vznikly, aniž bych o tom věděl. Nemají tam co dělat. A když je tam najdu, tak je můžu klidně smazat rovnou. Jo. Což ještě nikdy myslím nastavený není, ale myslím si, že by to bylo užitečný. Tak, my to tam máme udělaný tak, že protože ty rekoncilace běžejí typicky v noci, tak my tam máme nastavený v podstatě reporty, když doběhne ta rekoncilace, tak se odesílá prostě report, pokud tam něco takového nastalo. Jo, takže pokud to nastalo, šup. Jo, takže takovýhle možnosti tam jsou. Tak. Jestli to je všechno, tak díky za pozornost.